píseň je modrá a zlatá. A každý má tu svou zahradu o jedné olivě, zahrádku getsemanskou. Bolavé srdce na dlani a hosty nepozvané, prsty jak paličky cymbálu, hadříky obvázané. A známe průzračná rána, kdy smutek nevábí, dálka je čistá a jasná a vítr zhedvábí. Za koho je ten vítr? Do jakých dálek jdou lidé okolo zahrad s jedinou olivou? Na dně každé písně, i té nejsmutnější, na dně každé sklenky něco tiše cinká. Chci to slyšet, Bůh ví, co mne nutí, ale musím čekat na cinknutí. Jinak by se moje srdce bálo. Thank you.
Je studánka a plná krve a každý z ní už jednou pil. A někdo zabil mou divláčka a kdo si strašně ublížil a potom mu to bylo líto. A do dlaní tu vodu bral a prohlížel ji proti světlu a moc se bál a neubál. A držel, ale neudržel tu vodu v prstech, bože můj. A marně v prázdném lomu lámal kámen a marně prosil kamenuj. A prosil, ale neuprosil. A bál se, ale neubál. A studánka je plná krve a každý u ní jednou stál. Byl chlapec a už není. A kdo to zahraje? A kdo to zaspívá? A kdo vypoví to náhlé oněmění? A kdo se přimluví za lidské utrpení? Kdo se dopočítá ztraceného jmění? A kdo mu podá růži jako zaživa? A kdo ohlédne se, kdo se podívá? A co se stane, co se vlastně změní, když člověk je a potom zase není? Kdo zahraje to? Kdo to zaspívá?
Neboj se. Ničeho neboj. A třeba bylo nejvíc zlé, vždycky se někde najde člověk, který se vejde na housle. A na světě jsou krásní dnové a bývají i dnové zlí. Nakonec všichni vejdeme se do hrobu jako do houslí. Housličky, housle o dvou strunách, takové, jak je z dětství známe. S kobylkou luční, s petrklíčem, malinko málo polámané. Jaro je tak křehké, až se světlo láme. Pomalu slimáčími růžky se odhodlává tráva, listí má prsty k zemi svěšené a ráno nepřestává. Po celý den a trvá přes půlnoc a do poslední chvíle na větvi hlohu zpívá v dešti kos a šílený je. Šťovíky u cest, jaký věk, a vůně, vůně kamilek. Na nebi slunce tlapa lva a dálka plavá, odraná. A jak je dávná paměť zdiva, když ve stodolách vítr zpívá. V listnatém háji z konce léta žežulky počítají léta. Divoký husí táhnou klíny, křik hej napadá do krajiny. A poslouchej, co voda říká o bolesti, když nenaříká. Třeslice u cest, dávný stesk a černá křídla vlaštovek. Slova té písně. Znáš ta slova a místo, kde je pochovaná? Je zakopaná na rovině pod křížem řek a k naší vině. Pokaždé je to nové zvěstování a někde blízko anděl je. A ženy mají v milostné té chvíli na tváři údiv Panny Marie. Thank you.
jestli vám vydám všechny svoje čerty. Odejdou s nimi moji andělé. Zůstanu sama a bude mi to líto. A ptát se budu, kde je naděje. A marne za mne z rozbořených zvonic dřevěné zvony budou vyzvánět. Zelené sněhy nedosněží, andělé bílí nevrátí se zpět. Zas je tu jaro, zatím naznačené, tak trochu trpké jako dým. Rozmýšlím, co je k ponechání a mrtvé listí uklízím. Tak tomu je a vždycky to tak bylo. A je to zákon. Moc to vím. Je mi jen líto utínaných větví a loňská hnízda neschodím. Za řekou lesy v tichých mukách svlékají potrhaný šat a chystají se odlétat. Bojíme se, že osamíme na stezkem podmáčených lukách. Bývá nám úzko v ony dny, kdy lužní háje jsou jak svaté a v trávě rostou jedovaté, bledé a křehké ocůny. Thank you.
schýbáš se u cesty pro oblázek. A kdo ti o tom poví? Kamínky země té, to jsou balvany Sisyfovy. A co ti říci pěkného, aby ten svět byl snazší? Laskavá slova jsou vrabečci, ptáčkové drobní a plaší. Prší po celé odpoledne. To bude vrabečků mokrých. Jak do tvých prší kapky a tančí, na asfalt prší, do skřivánčí. Prší po celý dlouhý den, prázdné jsou ulice, parky, jen déšť je přítomen. A prší bez přestávky, prší po celé odpoledne, prší, jak pršelo už včera. Na město padá déšť a na trávník, z rána i za večera. Mokré jsou chodníky, mokrá je i tráva. Prší a pršet nepřestává. Nebe je stále tenčí, na střechy prší a do brabenčí. Prší od rána do večera. Nepřestává a nemůže. Déšť padá na věž a na komíny. Déšť padá na růže. Prší a je to nekonečné. Zdá se, že bude padat věčně do zahrad. Kolmý zlatý déšť. Prší a kapky tančí. Na asfalt prší, do skřivánčí. To bude síkorek mokrých. Prší, jak pršelo by do rukou, jak do tvých. Za žádnou pravdu na světě. Ale jestli chceš, za malý pětník ticha. Je chvíle, která půlí krajinu. Pokorný okamžik, kdy někdo za nás dýchá. Až ztratím hlas a nejen vlastní vinou. A uslyšíš mne jenom ty. Potom ti řeknu, co ví pouze němý. A tichem napomenutý. Na nebi sbírá se vítr, zítřejší nachoví vítr. A znova láska, znova odedávna, zpovzdálí překáží smrti.
Vím, že někde čeká. Čeká na každého. Potom nebudu. Na někoho čeká pod jabloní a na ty pyšné hlavy u dubu. Možná je to složitější, než si myslí kluci v naší vesnici. Je to jako tvoje bílé šaty na asfaltové silnici. Možná je to druhá strana ticha. Možná zakřičí to roztoužený páv daleko až za Egejským mořem. A třeba blízko. Tady v zahradách. Poděkujme, jak děti za jablko. Za vše, co bývalo a znovu kdysi bude. Za to, že věrná pod ní přicházela noc. Za zarputilé ráno. Poděkujme, jak děti za jablko. Za to, že příští dávno je už za námi. Že nás měl čas, jak rybář rybu v síti. Poděkujme, jak děti za jablko a bez výčitek, bez pokorné pýchy, za radost, která pomohla nám přebolet, za odebraný dar. Poděkujme, jak děti za jablko. Thank you.
dobrých věcí miluj oheň a černé stříbro hvězd za opaskem noci. Černé stříbro a stará slova, které je pasovaly na rytíře. Snes tyto tři údery a žádný víc. Z těch dobrých věcí miluj den, kdy jaro plave uzdy na dobré koně, modré koně, růžová sedla, každému roku se vrací, jaro je dobrý úmysl. Z těchto dobrých věcí miluj naši lásku, tu starou, která nezabí. A říkám ti znova, znova je včera, bude dnes a byla zítra. Snes tyto tři údery a žádný víc. A teď toho nech a ukryť v básni. Dnes naposled, jak tolikrát, a všechna světla do mě zhasni a jdi už spát. A jdi už spát. Je včera, bude dnes a byla zítra. Na pořád. Ale protože tady máme vzácného hosta, jak jistě víte, dobrý večer, děkuji. Už třetím rokem tady organizujeme, vytváříme, zveme osobnosti společenského a kulturního života do této krásné vily. A já si dovolím využít tohoto našeho představení a trochu vám nabídnout pohled do duše, možná, doufám, do srdce, paní Marty Vančurové, kterou tady vítám. Děkuji. Dobrý večer. Dobrý večer. Děkuji, že jste přijala moje pozvání. A já nepokládám možná úplně takové ty otázky, na které jsou lidé zvyklí, z různých bulvárních časopisů. Takže začnu možná těžkou otázkou, ale jaká je ta vaše duše, paní Marto? Jaká je krajina vaší duše? Ježíš, o tom já nepřemýšlím. Nevím, já žiju a tak to musí posoudit ostatní. A myslela jste takhle vždycky, nebo jste bývala? Myslím, že jo. Máte pocit? Já se sama sebou moc nezabývám. Nezabýváte se sebou? Nezabýváte se ani vnitřkem, ani vnějškem? No spíš vnějškem se nezabývám. Vidíte, tam už jsme mé duše. Ne, tam se, protože ten náš večer se jmenuje krajina, jmenuje povědkách duše. Mám pocit, že jsme vám dali nahlédnout tak nějak trošku do zákoutí, o kterých je těžké hovořit. A mám pocit, že pro každého umělce je lepší o tom buď hrát divadlo, nebo zpívat, nebo tančit, a že vnímavý divák možná víc cítí něco z jeho osobnosti. Ale teďka trošku lehčí otázka. My jsme dneska prezentovali v tomto večeru poezii Jana Skácela a chtěl bych se zeptat, jestli jste jeho práci znala předtím, anebo jste naopak, bylo pro vás objev? Ne, já ho znám, ale nicméně to, co jste vybral, protože to celý vlastně spáchal Martin, tu muziku, muzikanti, ale celý to dal dohromady, že je to tak. A musím říct, že teda mě to hrozně potěšilo, protože ten pan Skácel teda mě mluví z duše. Ne, jeho poetika, jeho obrazy tak mi strašně konvenují a hrozně mě to těší ty věci říkat, no. A jak si myslíte, jakou poezii, jaké místo má poezie v dnešní době pro vás, nebo by mohla mít pro každého? Tak pro mě je to důležitá věc, ale myslím si, že
že se to nezdá, ale že si myslím, že lidi ji potřebují, i když třeba o tom nevědí. Tak... Máte nějaký třeba návod, jak byste mezi mladými dětmi, dokonce možná na školáky, dokázali přitáhnout na něco z poezie, aby si nemysleli, a teď musíme si přečíst Nezvala se Seifertem, je nějaký recept? Nebo vůbec získala jste zkušenost tady s poezí mezi mladými? No, já jsem byla několikrát v porotě, u mojí vnučky ve škole mají takové soutěže recitační. A musím říct, že tedy já jsem podlehla jenom nátlaku paní ředitelky a tak jako chtěla jsem vyhovět, ale moc mě to netěší. No, já se poezie vždycky ostýchala, protože je to tak intimní věc a vždycky jsem měla pocit, že to, co já si představuju, když čtu ty básně, takže nemusí si představovat někdo jiný a že už mu vnucuji nějakou konkrétní představu, že vlastně je to na každý. Že je to na každém, jak si to vyloží a tak. A já jsem se vlastně bránila té poezii, jako ji recitovat nebo teda přednášet. Ano, ale tohle to není pravý. Ne. Ale potom přišel můj tatínek, když mi bylo asi 14 let, tak mi tak jako nenápadně podstrčil tehdy úplně asi omylem, protože ten Thakur, Rabindranath Thakur, indický básník, se normálně u nás neprodával, ale tehdy nějakým omylem prostě vyšel Kolibřík zahradníka a on mi ho dal k narozeninám a mně se to tak, to je volný verš, a mně se to tak hrozně líbilo, že jsem vlastně ho nikdy neopustila, toho Thakura. Potom jsem ho dokonce dělala 30 let ve Viole s Honzou Hartlem a to byla vlastně takový jako jediný a první pokus jako zveřejnit tu poezii, ale jinak já se docela pořád ostýchám a myslím si, že to, co jsem viděla třeba v té škole, jak paní učitelky učí recitovat děti, tak to není ono. To není ono. No, já myslím, že každý k tomu musí asi dojít, dospět sám nějak a nějak se mu třeba dá pomoct tomu dítěti, ale spíš po tom obsahu bych řekla, že je důležitý, jak si to vyloží a jaký obsah tam hledá a to tomu dá tvár potom, no. Vy máte 4 vnoučata, pokud vím? 3. 3. Tak 3, 4. je na cestě. Ne, 4. není moje. Ale... čtete ji? Máte tu? No tak já je mám jenom o prázdninách, tak jako další dobu. Tak jo, čtu, ale... To vám musím říct. Já mám nejmladšího vnoučka 4 roky a on je strašně jako od 2 let chodí do školky anglicky a dělá všechny možné kroužky a já s tím moc nesouhlasím, ale je to tak a on je jako strašně dopředu, napřed vlastně ve všem a strašně chce hrát pořád divadlo a tancovat a tak a chce dělat pořád legraci. A já jsem ho měla týden na chalupě a tak jsem se mu snažila číst před spaním a tak jsem jeden večer ležela takhle vedle, ležel vedle mě a tak jsem mu četla tu pohádku a připadala jsem si jako taková ta vzorná babička a najednou jsem tím třetím okem viděla, jak na mě udělal, takhle se přisunul hlavou ke mně a udělal. A já jsem dostala takový záchrat smíchu, že jsem myslela, že to nepřežiju. Opravdu se mi nikdy nestalo. To bylo tak nečekaný a nemohla jsem to vůbec vydejchat. A on, jak viděl, že se směl, tak říkal, je to sranda. No, takže takhle to chodí s vnoučatama. No. Mě moje babička taky četla, tady zrovna sedí a musím říct, že ty obrazy si pamatuju jakoby doteď a že si myslím, že to může být velmi pozitivní na vůbec na vývoj toho dítěte. Mám tady dokonce i svou paní učitelku ze 3. třídy, tady sedí a vím, že i ta mě ovlivnila svým přístupem.
způsobem k dětem a vím, že si jakoby stěžuje i na dnešní děti a že to je prostě jiný, je to těžký. No ale otočíme list. Mě zajímá, vlastně asi je o vás všeobecně známo, že jste nechtěla být herečkou, nebo že jste... Nenapadlo mě to, ne, vůbec mě to nenapadlo. Nenapadlo, nicméně jste se z meteorologického ústavu nakonec dostala na jeviště. A moje otázka je, jestli se na té vaší umělecké dráze v podstatě na jeviště přinášela svoje vlastní životní zkušenosti, anebo obráceně, že jste pro svůj život osobní, vnitřní, nacházela něco na tom jevišti. Rozumíte? Rozumím, no. Rozumíte? No, je to oboustranný. To no. Se normálně neslýchá. Je to oboustranný. Jako samozřejmě člověk může tvořit jenom z toho, co je, co zažil, případně co mu kdo poradí, ale spíš... Já asi jsem vždycky chtěla na něco přijít, vždycky v každé roli a... no a zpětně mě ta role vlastně jakoby ovlivňovala potom, protože jsem žila jiný život na chvíli a člověk si to všecko nějak jako přebírá a bere si z toho, co potřebuje a tím jde dál vlastně. No. Takže to váš život určitě ovlivnilo, obohatilo? No, možná obohatilo, možná naopak, já nevím. V něčem. No, samozřejmě. Zvlášť teda v době, kdy já jsem byla nejfrekventovanější jako v té herecké profesi a to bylo zrovna v tom režimu, který tomu moc nepřál, tomu umění, tak, nebo pravdě v umění, tak já jsem měla strašný štěstí, že jsem dělala tu profesi, protože si uvědomuju, že vlastně v tom, co bylo tady nesnesitelné, tak my jsme se zabývali Čechovem a Shakespearem a to byly úžasné krajiny, jako to, tam se dostávali do jiných světů a tak jsme to mohli líp přežít vlastně všecko, ten svět tady. Dobrá odpověď, děkuji, protože mě navádí nám další otázku, protože právě vím, že váš, jakoby, když to v uvozovkách řeknu, umělecký vrchol byl v té době nesvobody, v době normalizace. A když jste říkal, že jste mohla hrát úžasné hry, zkoušet úžasné role, dokonce jste mi v zákulisí řekla, že jste zkoušela představení, které pak bylo na generálce zakázané, nebo několik dokonce. Na premiéře, no na generálce. Po generálce zakázaný a nikdy se nenatačilo, vlastně jste zkoušela několik týdnů a nikdy to nešlo před diváka. A dneska žijeme v době ještě, můžu to tak možná ještě možná říct, že žijeme v době absolutní svobody, ale té herecké práce, která by asi vás naplňovala, už tolik není. Proč to tak je? Přemýšlela jste nad tím, tak já, co se stalo ve společnosti, že tohle je osobní, se to překlopilo? Tohle je osobní, já nechci nikoho ovlivňovat tím, takže každý si to musí přebrat sám, co vidí v televizi a tak. A člověk, když dospěje do určitého věku, tak si váží času a vlastně se rozmýšlí, čemu ten čas věnovat, jestli třeba vnoučatům nebo nějakému seriálu, tak já to nechci jako hanět. Samozřejmě, když nic jiného pro ty mladý herce neexistuje, tak oni musí být rádi a taky se na tom naučí profesi, ale ten obsah mě osobně jako neoslovuje, proto to nedělám. No, tak dělám věci, které mají nějaký přesah, nebo pořád to hledám vlastně. Když dostanu nabídku, tak potřebuju nějaký téma, který mě zaujme. No. Tak a asi jsou tak. Jsou nějaká témata, která by vás ještě vyprovokovaly? No to musím si přečíst. Ale to já nenosíte v sobě, tak jako že tohle bych ještě chtěla, aby mě to někdo napsal. Ne. Já to beru, jak život přináší a když si něco přečtu a konvenuje to s něčím ve mně, tak jsem ráda, no, ale tak jako takhle říct neumím, co bych chtěla, co jsem nikdy neměla. Třeba. Nikdy jsem neměla vysněný role.
My vás pravděpodobně tady většina diváků zná hlavně z televize nebo z filmů. Té divadelní práce jsme možná tady asi neměli příležitost vidět tolik. Nicméně možná neprávem mám pocit, že jste svým způsobem byla v určité škatulce, jakoby výrazové od režiséru. Pocitovala jste to někdy a měla jste pocit, že se z toho chcete vymanit? No na divadle ani ne. Na divadle jsem si zahrála všecko možný. No tak samozřejmě v tom filmu to je strašně nablízko ta kamera a vlastně ten obraz je docela důležitý a ono, to, co člověk vyzařuje, tak prostě nějakým způsobem je daný. A když je někdo takový jako já třeba, no tak se lehce zařadí někam. Teda podle vás vlastně jste... No já vycházím z té vizáže, když se vidím teď zpětně někdy omylem v těch filmech starých, tak jsem byla strašně hubená a taková jako křehká a tak a no. Takže z toho asi lidi vycházejí taky, tak z té danosti herce. V jednom rozhovoru jsem četl, že se vlastně nerada ohlížíte za sebe, díváte se dopředu, což je podle mě velký dár, že se ve zralém věku dokážete dívat dopředu, ale mohla byste teď z pozice zralé ženy, možná nám všem, říct, co vidíte pro sebe vepředu jako úkol nebo smysl vašeho dalšího života? Já tohle neřeším. Já žiju ze dne na den. No. A tak to, co každý den přináší, tak nějakým způsobem hodnotím a řeším a zvažuju, co je důležitý. A tak jenom jako ještě mám takovou potřebu něco předat těm dětem. Aspoň to hezký, co já jsem dostala od svých rodičů a prarodičů, tak jako myslím si, že mám povinnost, protože dětem už to nevrátím, ten ztracený čas, co jsem jim ukradla mojí profesí, tak aspoň těm vnoučatům se snažím něco vynahradit, jakoby, nebo poslat dál, no, tak. A kdybyste... A to mi připadá důležitý. A máte pocit, že to nebo ne, asi nebudeme globalizovat nebo generalizovat, nicméně je spousta, řekněme, seniorů, kteří jakoby ztratili nějakou vidinu něčeho toho smyslu. Co byste jim řekla? Není? To musí každý si sám řešit. Dobře. Spokojím se. Když jsem vás zval do tohoto večera, tak jste mi se skromností svou vlastní řekla, ale teď já už dneska vlastně ani nikoho nezajímám, oni vlastně ani už dneska se na mě zapomnělo. Nicméně my jsme samozřejmě propagovali tento večer i na Facebooku, víte, co je to Facebook? Já jsem se vlastně chtěl dotknout, ale... Tím, že e-mail to taky, nebo takže všechno poštou. Ne, to je v pořádku. Já si tady odskočím zároveň, protože kromě otázek, který se snažím tady jako vzpomnět v hlavě, zatím se mi to daří, ale kdybych měl okno, tak si to tady položím. Nicméně tam na ty příspěvky můžou reagovat vlastně ti sjížděči toho Facebooku. A protože ten váš pořad je vlastně, a jsme vám tak nějak jako slyšeli, nebo chtěli jsme vám ho věnovat, já jsem vám ho chtěl věnovat k vašim narozeninám. A mimochodem před mnou pocit 11 lety byla právě paní Vančurová s panem Harapesem hosty mého úplně prvního diskuzního večera v Praze v divadle Ponec, tam se to ještě jmenovalo tak krišovidně křeslo pro hosta. Dneska už se setkáváme ve skleněném pokoji. Nicméně mám tady několik přání od těch diváků, které vám mám vyřídit, takže je tady zveřejním.
Paní Helena Skácelová píše: je krásná, chytrá a milá, moc si přeji zdraví, pohodu. Paní Karásková: moje nejoblíbenější herečka. Přejeme zdraví. Paní Přidelová: krásná žena a křehká duše, mám ji moc ráda. Další: úžasná paní, gratuluji a přeji hodně zdraví a štěstí. Přeji především zdraví, hodně štěstí, krásné role. Krásná žena, zářivé oči, malé vrásky od smíchu a sympatický úsměv. Pan Weiner píše: když jsem viděl poprvé Jáchyme Hoď ho do stroje, tak jsem se bez neděj nezamiloval. Paní Gregrová: krásná žena, která si prošla mnohým utrpením. Paní Miholová: gratuluji, máme vás moc rádi. Nádherná žena v komedii Jáchyme Hoď ho do stroje a ve filmu Den pro mou lásku jsem se do ní zamilovala. Dokonce i žena. Pan Buhlík. Toto je foto před 50 roky. To foto bylo 5 let starý. Takže aspoň vidíte, jak stárnete, že vlastně nestárnete, že si myslel, že už to 50 let starý. Nicméně pan Miroslav Šulc odpovídá: nepochybuji, že je hezká i teď. Paní Moranová píše: blahopřeji hlavně zdraví, sluší vám to, blahopřeji, je nádherná, asi vůbec nestárne. Vše nejlepší nádherné ženě, výborná a krásná herečka paní Zerichová. Takže mám pocit, že z těch 6955 oslovených lidí 671 lidí zareagovalo a kliklo a těch 50, tady koupilo vstupenky, je vyprodáno, nic se jich sem nevešlo. Takže mám pocit, že když jste v jednom rozhovoru řekla, že nejhorší je se dívat na sebe ráno do zrcadla, což vás to bolí, platí. Tak mám pocit, že se tím vlastně nemusíte vůbec zajímat a že jste pořád stejná. No, já se tím nemusím zabývat, pokud nejdu takhle mezi vás. A moje kočky mi to nevyčtou, ale no, je to moc hezký, no. Co vlastně během té vaší dráhy, ta popularita, která se vám nabízela, nebo kterou jste mohla zažívat, byla vždy příjemná, nebo jste měla pocit, že pro vás jakoby osobnost křehkou a až řekl bych velmi citlivou, že vám někdy zavazela, překážela, nebo jste se vždycky dokázala? Ono je to těžký. Ono je to těžký, člověk se ocitne v takovém jako kolotoči, když je hodně frekventovaný a je těžký třeba se ubránit nějaký slávě. No, já jsem měla to štěstí, že jsem měla normální rodiče a že spíš tak jako mě drželi u země a moc to herectví ani nebyli rádi moc, že to dělám. Protože se o mě báli, ale měla jsem období, kdy jsem byla hodně vidět a bohužel se stane někdy, co se stává hercům třeba nebo jiným zpěvákům a tak, že mají fanoušky, kde to překročí mez, kde ty lidi začnou být obtížní. Já jsem měla jednu takovou faninku, která byla, jak se později ukázalo, psychicky nemocná a bohužel to trvalo teda strašně dlouho a bylo to hrozný pro mě, 20 let to trvalo a bylo to v době, kdy vlastně jsem se nemohla bránit, protože vlastně ty zákony byly, já nevím, jak je to teď, ale ten stalking nebyl takhle podchycený jako třeba dnes a neexistovaly zákony, které by mi pomohly. Takže ona se... Které to bylo? To byly 80. léta. No. A ona chodila na každý představení, hypnotizovala mě z první řady a ve Viole, kde je to takhle nablízko. A na každý představení vlezla mi do šatny, kolegové ji vyhazovali. Ona přišla do bytu, do baráku za mnou, sedla si na práh, tam celou noc hulila a recitovala moje verši. Až později se ukázalo, že je nemocná psychicky, ale to člověk neví, že jo? A když jsem zavolala policii, tak oni z toho měli legraci. Na chvíli vzali teda na myčánky
A pak ji pustili a šlo to pořád do kolečka, pořád do kolečka. A já už jsem byla tak vyčerpaná, že jsem se chtěla zakopat pod zem, abych nebyla prostě, abych se jí zbavila. To bylo strašný, jo. Ten psychický teror je hrozný. Takže to se stane, no. Aha. Ale pak jsem si řekla, proč já se jí vlastně bojím. Já se jí nebudu bát. A ona už nepřišla. No. Jste určitě jako každý umělec nebo hlavní herci, zpěváci, jste spojovaná s určitou řadou nebo pár filmy. Vadilo vám někdy, že pořád ten Jáchym do toho stroje, anebo ten promo v lásku? Vadilo vám? Jáchym mě vadí, protože já tu roli nepovažuji moc za mojí. No. Tak je to film Luďka Soboty. A proč jste teda, nebo proč vás do něho vzali? No, mě vzali. Protože nikdo a potom, nemohl. Ne. No, mě oslovil pan režisér Lipský a já jsem byla tak šťastná, že mám dělat komedii, protože to bylo vzácný pro mě. Já jsem byla pořád takový dramatický typ. Tak jsem byla ráda, že mám tuhle nabídku, ale teprve potom dělali kluci vlastně kamerovky ke mně. Což bylo nelogický, protože ten Luděk je hlavní figura. Ale bylo to takhle, no. Takže mezi těmi adepty, co dělali se mnou kamerovky, vybrali Luďka Sobotu. A mně připadalo, že se k sobě vůbec nehodíme, jako herecky. A já jsem si s tím vůbec nevěděla rady, s tím jeho humorem. A pořád jsem si říkala, dělá si ze mě srandu, nebo to myslí vážně? No a to nepřestalo. A možná právě proto ten film. Já nevím, no. Takže a hlavně to, že vlastně neustále lidi zmiňují tenhle film, ačkoliv já mám vztah k jiným svým filmům. A jakým? Řekněte teďka, co je třeba vaší srdeční. Moje srdeční otázka. Záležitost, ačkoliv tam... To není třeba tak jako rozsáhlá role, nebo tak nebyla napsaná jako nějak moc, tak moje srdeční záležitost jsou Stíny horkého léta. To mám strašně ráda, ten film, celý. Jednak protože jsem se potkala s panem Vláčelem, s kterým jsem se chtěla aspoň jednou v životě potkat, a protože se to točilo na Vsetínsku, v těch velkých Karlovicích a tam jsou byli pořád venku, v těch horách a to mě strašně dělalo dobře. A protože ten scénář je tak krásně napsaný a tak vlastně jsem tam skoro nemluvila. A to se mi líbilo. Takže vy jste líná protože herečka. Ne, to je právě to, že film je záležitost obrazu. Ne řečí. A to věděl pan Vláčel a ty vynikající režiséři. Dneska se všechno odmele, všechno se to odříká a obraz je jedno. Situace. Je to jiný vnímání. No, je to jiný vnímání. A vy jste zažila na vlastní kůži partnerství s herci, určitě, jako byl třeba pan Hlušinský, pan Kopecký, tady ta generace těch nedostižných pro nás. A zažila jste samozřejmě i, aniž bych háněla dnešní generaci herců, máte pocit, že to herectví se někam vyvinulo, změnilo se, nebo proč my neustále se obracíme zpátky a říkáme, dneska už se tak nehraje, proč to už nikdo nezahraje, proč to tak je? Není to pravda tak. Není to tak. Je to jenom zdání. Jsou věci, které jsou krásné. A někdy si dokonce říkám, ty děti jsou, nebo teda ty herci jsou výborní. Fakt některé věci se strašně povedly a záleží to na režii, záleží to na scénáři, záleží to na tom, jak jsou vedení. Ty herci to v sobě mají, oni jsou dobrý, jo, jenom to je prostě věc příležitosti. Je to práce, kterou jste třeba takhle viděla? No tak jsou to filmy. Jsou to televizní třeba i seriály, ale dobrý. Je seriál a seriál, no tak... To je vždycky který tak. Který seriál je pro vás dobrý? Já teď třeba sleduju to zahradnictví a to si myslím, že je dobrý. A, nebo já nevím, jak se to jmenuje celý ten
Asi zahradnictví, ne? Má tam několik dílů. Hmm. Tak to mě tak jako zajímá. To je trošku těžší otázka. Já ji pokládám celkem často. Ale možná právě proto ji pokládám, jestli se všichni na ní zhodneme. A co je pro vás dnes, když tady sedíte, okamžik štěstí? Co pro vás znamená štěstí? Teď, dnes, v roce 2018. Já vám musím poděkovat. Za tu otázku? Nebo za ten pocit? Ne, že jste udělal to, co jste udělal, že jste mi věnoval takový prostor tady, že jsem mohla přijet a slyšet tu úžasnou muziku a číst ty verše a že jsem se mohla s vámi o to podělit. Tak to je štěstí, jako když někdo vám něco takového zorganizuje a jste jedinej. To je hezký. Děkuju. Děkuju, že jste přijal, ale ještě nekončíme, nebojte se. Kromě vašeho jubilea slaví jubileum za chvíli naše země, naše republika. Je o 30 let starší. Určitě se zabýváte nebo zajímá vás stav naší společnosti nebo politika. Nechci se jí dotýkat úplně přímo konkrétně. Nicméně, co byste přál té dnešní české společnosti? Já myslím, že každý by měl... Že každý z nás by měl se rozhodovat podle toho, co je prospěšný pro všechny jako dohromady. A ne za sebe? Nebo pro no, sebe. Tak za sebe, vždycky se rozhodujeme za sebe, ale já nevím, to je tak zapeklitý, tak jako lidi, kteří by tam u toho vedení neměli být, tak tam jsou. A... Proč tam jsou? No to nevím. Tak já nechápu, proč je lidi volí. Já to nechápu, ale je to tak. No. A tak jako demokracie je demokracie, tak já můžu akorát za sebe říct, ne, tohodle volit nebudu a zvolím tohodle, ale to je tak všecko. Já myslím, že mě zajímá všecko, co se můžu dozvědět a tak si to jako sama dávám dohromady a hodnotím. A myslím si, že spousta lidí, ale i mladých, kteří třeba generace mýho syna, tak to je věk, kdy já jsem měla nejvíc práce, když jsem byla v jeho věku. A neměla jsem na nic čas vlastně. Já jsem dělala divadlo, měla jsem rodinu, a věci, které já třeba teď ve svém důchodovém věku řeším, nebo teda se o ně zajímám, tak na to jsem neměla čas. A to je možná taky problém, že ani ti mladí nemají čas se rozhlídnout a zhodnotit, co vlastně by měli volit. Mm-hmm. Jo, že potom na poslední chvíli třeba se přidá k někomu. No a u těch starších, já nevím, no je to... A máte pro sebe, sama pro sebe, těch informací v dnešní době se chrlí na každého strašná spousta. Jak je dokážete, jak se to řekne? Vyhodnotit nebo prosít. Jak ten člověk se má jakoby dostat k jádru věci, najít tu esenci? No, jak to děláte vy sama? Já se snažím na to koukat očima těch různých lidí a já si hodně často mýlím, jako, ale pořád se vlastně snažím zjistit, co je to podstatné a co je vlastně jakoby pravda. No. Když se vrátím ještě zpátky, třeba tady před ten zlomový rok 89, nebo jsou hodnoty, které vám dnes chybí a byly tehdy? Já myslím, že člověk vychází ze sebe a
já jsem vlastně nikdy si nepřipadala nesvobodná, nebo že by mě někdo omezoval, protože vlastně to, co jsem dělat nechtěla, jsem nedělala. To, co jsem chtěla dělat... Opravdu jste nemusela dělat, ne, co jste nechtěla? Protože to je na každým. To je jako záležitost mýtu, tak to, co nechci dělat, nedělám. Byla jste někdy v nelibosti? Já nevím. Já jsem se o to nezajímala, protože... Já prostě jsem asi paličatá nebo tvrdohlava. Já když něco nechci, tak prostě to neudělám. A kdyby mě někdo zabil, tak prostě přes svý přesvědčení nejdu, jako je nemůžu. Já nemůžu dělat něco, k čemu nemám vztah, třeba pracovně. Nemůžu sama sebe popírat, já bych byla špatná, jako. Někdy jsem i tak špatná třeba, ale já nemůžu dělat práci jenom pro peníze, nebo pro mě to musí mít nějaký smysl. Když jsem byla v dětském pěveckém sboru, profesora Kulínskýho, tak jsme kdysi zpívali Hámon mši Bachovu. Toho starého Kulínského. Ano, ano, pana profesora. To byl dětský pěvecký sbor Československého rozhlasu. A my jsme tehdy nastudovali spolu s dospělým sborem a s orchestrem a se švýcarským dirigentem a z celé Evropy solisti tam byli Bachovu mši Hámol. Jeli jsme turné Itálii, pak jsme byli v Le Mont Saint-Michel s tím, zpívali jsme tam při příležitosti výročí toho chrámu nahoře. A pak se to inscenovalo, nebo teda pak se to provedlo ve svatovíckém chrámu. A tam to mě bylo asi 14 nebo kolik, nebo 15. A tam zpívala jedna altistka, anglická, irská, nádherná paní. A ona zaspívala to solo tak, že mě šel takhle mráz po zádech a já jsem si najednou uvědomila, co v životě chci, tak takovou krásu, jo? A proto asi jsem dělala do herectví, protože jinou cestu jsem nenašla asi. Kdybych uměla malovat, tak to namaluju, nebo já nevím, ale, nebo zatančím. Ale to byl ten impuls asi, že potom mě něco chybělo. Já jsem pořád vlastně, když jsem přestala zpívat, protože už jsem byla stará na dětský sbor, tak jsem pořád vlastně měla tenhle zážitek v sobě a vlastně ta touha potom krásným, ta mě drží, no, tak nemůžu dělat ošklivý věci, nebo nemůžu se tomu zpronevěřit. No, tak jsem se tak rozpovídala. A musím tady divákům opravdu to dosvědčit, že jsem vás sem zval vlastně už pokouším se třetím rokem. Fakt? No, a že jsem rád, že vás vlastně tohleto téma básní pana Skácela oslovilo a že jste v něm našla možná i něco, co jste předtím třeba vůbec nevěděla, že když jsem vám poslal ten text poštou, takže jste tu poezii nenašla a že dneska jste mi řekla, že se nám podařilo vlastně trošku zrcadlit v té poezii něco z vás. Bohužel čas kvapí a paní Vančurová jede dneska přes D1 do Prahy. Takže já se s vámi... Už toho nech a uklid v básni. Rozloučím. Já bych vám chtěl, je možné mi asistentko doručit tady dárky pro jubilantku paní Martu Vančurovou. A jak bych vás chtěl poprosit, i když nemáme v ruce skleničky, kdybychom třeba jako společně zaspívali po moravsky tady naše živio, tak vás poprosím, kdybyste se obstali a ukázali se, jak